Jan Hřebejk a Petr Jarchovský. Zajímá, jak se posadíte, kdo z vás má jako větší slovo. Pejte. Já. Nejdu. Ale psaný, no. Psaný. No já jsem se vás pozval, protože zanedlouho poběží Pozadí událostí, což je váš nový společný projekt. I když se neví, jestli poběží zanedlouho, kdy poběží? My to nevíme. Dobře, tak to je dobrý na začátek. Ne, je to tak, že my jsme natočili takovou minisérii společnou na jaře, a to už byla odložená předtím, kvůli covidu, a dokončili jsme ji vlastně v létě. Ale jak ta Česká televize, jestli se to smí říkat, je to pro nějakou televizi českou? Ty můžeš klidně česká, můžeš, budeš mluvit o škole o ní. Ne, dobrý, takže oni tam nevědí, kdy to uvedou. My jsme mysleli na jaře, ale teď tam říkají, že na podzim, a to se nám nelíbí, ale ještě to na ně rozhodnutí. Takže zkrátka máte se na co těšit. A je to minisérie o zločinu a sexu, jsem se dočetl. Péťo, uveď to na pravou míru. Ne, tak je to taky další pokračování mý spolupráce s Michalem Sýkorou, kterého jsem potkal, jsem ho vlastně v podstatě objevil jako mladýho debitanta, který napsal skvělou detektivku, mně se to moc líbilo. Začali jsme spolupracovat na tomhletom žánru, jo, který nebyl mojí doménou. Jo. On je prostě dobrý na to psaní těch detektivek v takovým tom anglickém stylu. A z univerzitního prostředí a Solomouce, což je krásný fotogenický město. A já jsem se na to napojil a podařilo se nám spolu pár detektivek napsat. Honza to natočil. Nám on přišel s námětem novým, který už tak detektivka není. Není to na tom založený vysloveně jako policajti vyšetřují a tak. Je tam ten motiv, ale je to spíš o vztazích mezi lidma, prostě na univerzitě, na pracovišti pedagogové, studenti, vedení školy a tak dále. Jo. Takže to je spíš o univerzitní román. Ano. Jo, to je taky specifický žánr, že jo? Anglický hlavně. A s tím detektivním prvkem. Mě tam právě zaujalo, že do funkce děkanky Filozofické fakulty je současně zvolena ambiciozní Alice Klusová, zastánkyně moderního genderového přístupu. Jejím programem je vymítit veškeré projevy přežívajících sexistických stereotypů. To je pravda. No to bude... A ta dáma to myslí velmi upřímně, ta naše postava, a velmi vážně. No jak vy se s tím popasováváte? To začíná být v Americe velký trend? Genderové stereotypy a tak dále? No, jako ukazujeme, jako jakým způsobem prostě tato dáma se toho schopí, ano, a jak to prostředí na to reaguje. Jo? Nebo co to může přinést. Jo? Takže ono to má svůj ironický rozměr třeba, ale taky vlastně dramatický. Protože samozřejmě to je nějaká situace, která je třeba pro mnohé ty lidi nová. A pro vás? Jako pro autory. To bylo zajímavé, no. Oba dva jsme vysokoškolský učitelé, oba dva jsme scenáristi nebo spisovatel. Že? Takže jsme to tam propojili, tyhle ty věci. Mimo jiné se tam objevují i motivy právě třeba, že se na takovém intelektuálním špičkovém pracovišti, jako je univerzita, humanitní vzdělávání a tak dále, objeví třeba, že nějaký pedagog si z dlouhé, jako pro svoji radost a pro svoje vlastní potěšení napsal erotický román a vydal pod pseudonymem. Jo, tak se třeba řeší takováhle situace. Co to jako znamená? Jo, jestli se to smí nebo nesmí, jestli to je jako korektní nebo nekorektní, jestli takový člověk může nebo nemůže učit o Shakespeareovi potom. A jestli Shakespeare třeba taky náhodou neměl zápletky, které jsou založené na některých vztazích, které se neukazují tak korektní, jak by měly a tak dále. No. Jo, to bylo aktuální. Hele, Honzo, aby jsme nevyprávěli ten děj. Ne. Nedopustil. No, ale... Já jsem jenom jednu postavu těch. A aby to bylo zajímavé pro lidi, kteří to že v tuhle chvíli neuvidí, možná to neuvidí ještě půl roku, ale možná to neuvidí vůbec. Jo. Ale ono je to postavě... Prostě navnadil. Ne, ale... To zakážou, myslím. Co na tom zajímalo hrozně mě, je, že ono to má 4 díly a tam byl takový zajímavý efekt, tam hodně měníš názor na ty postavy, nebo to je jako tou podstatou. A bylo to potom i při té schvalovačce v České televizi, to mělo takový efekt, že třeba ten první díl úplně rozčílil jednu z těch dramaturgin, jako co to je, protože tady vysmíváme prostě. A ono to pak dostane takový twist, že se to mění, jako že to je postavený na tom, že ta detektivka pod tím je jenom záminka, to je úplně jedno, jak se to vyšetří, ale ty postavy by měly být zajímavý tím, že ty vlastně fandíš postavám, který nejednají dobře a potom některým postavám, který jsou si bytostně nesympatický a chovají se dost příšerně, tak se přistihuješ při tom, že zjišťuješ, že vlastně mají pravdu v něčem. Jo. A to byl možná jsme takto naše relativizování dotáhli do úplný už dokonalosti, ale na tohle to je postavený. No. Já jsem se to snažil třeba obsazovat vyloženě proti typům. To začínám se na to těšit. A já si myslím, že to je princip dramatického psaní, že ten, kdo na to kouká, mě vždycky baví, že člověk mění potom jakoby názor, že ho ten autor dovede někam říká, a říkáš si, aha, tak ten hajzlík na začátku, ale on má vlastně v něčem pravdu, nebo to dělá protože, jo, a tak dále. A to mě samozřejmě zajímá. Černobílý věci mě nezajímají a nikdy mě nezajímaly. Filmy, jo. Černobílý jako film, ale černobílý charaktery, že jo. Tak to je plagát, že jo, no, prostě. To je kolikátá vaše spolupráce? Já jsem to nedopočítal. Ani mi ne. Ani mi ne, ale hodně. Hodně, no. Hodně, jako už to už bude několik desítek. To ne, ale my se známe od 15 let. Nebo od mých 14, od Petrových 15 a vlastně relativně dost věcí jsme nakonec dokončili. Já neříkám, že se nám všechny povedly, ale hodně věcí jsme skutečně nakonec udělali. Jako jo. Vy nemáte moc pomníčku, jak se říká v kriminalistice, nepovedených, nerealizovaných scénářů, ne? Nebo... No pár jich máme, ale hodně těch věcí jsme i udělali. Takže možná jsme udělali společně třeba 20 věcí. Já, protože Petr řekl, že jsem točil ty olomoucké detektivky, tak já pro spravedlnost jako musím říct, že taky Viktor Ta už dělala. Ano. Takže... To byla takový drobný minisérie, který tvořil jaký cyklus a ten koncept byl zajímavý tím, že vlastně, ačkoliv postavy zůstávaly, tak režiséři se střídali a s velmi výrazně jiným rukopisem, takže prostě každý ta triáda, nebo co byla pojatá třeba výrazně jinak stylizačně a přístupem a tak. Říkali jste, zhruba nějakých 20 věcí máte spolu daný dohromady. Jestli vzpomenete, když jste se viděli poprvé na tom gymnáziu, jestli jste na sebe zapůsobili, nebo vzpomenete se na to první setkání, jste říkali, hele, to je docela zajímavý týpek tohle. No my jsme po starších sourozencích měli hudbu, která nás zajímala, jo, protože moje ségry poslouchali, protože oni jsou teda stále s tím rozestupem, ale už se to zmenšilo. Tak já jsem poslouchal třeba věci, které poslouchali oni a Petr jako jeho starší brácha už poslouchal taky. Prostě byli jsme napřed v té hudbě, respektive ne, že jsme byli napřed, ale byli jsme ty nahrávky těch starších sourozenců. Tak a to nás spojilo, ta hudba. A já myslím, že to takto je vždycky v těch 15 letech. Ty formativní zážitky jsou přes hudbu nebo přes divadlo a... No to jo, mě to jenom zaujalo, že vím, že Petr byl takový ten typický svetříkář. No to narážíš na náš stařičký rozhovor. Ano. Už mi zůstalo. Taky ten svetřík mám, že jo? Ano. Já jsem si teda představoval, že to byl ten s těma knoflíčkama, no, ale... ten už nemám. A o Honzovi si říkal, že to byl takový trošku třídní Seeger. Tak jenom přemýšlím, že to tady ty lidi dá dohromady. No, já seděl v první lavici u dveří a Honza vzadu, že jo, úplně v té poslední lavici. A myslím si, když to zjednou, tak my jsme spolu, já vždycky říkám, že jsme spolu začali dřív jakoby spolupracovat, než opravdu kamarádit, jo. Protože jsme milovali tu muziku. Samozřejmě nějaká výměna, prostě já měl nějaký zdroj zajímavý, jo. Muziky? No, Petra Kalandru, že jo, který byl ve Vokovicích a já jsem se tam k němu vetřel jako 16-letý teenager, adoroval jsem tu muziku, že jo, tohle. A nosil jsem od něj desky, že jo. Měl jsem nahrávky prostě věcí, ke kterým třeba spolužáci neměli přístup a tak, takový věrozvěst, že jo. Ale přes tohleto jsme se jako nějak jako očuchali, ale prostě potom tam spolužáci začali třeba taky se pokoušet o nějaký zpívání. A vy ne, vy jste jako muzikant. No, já jsem taky nadřel nějaký 4 akordy. No, s tím se dá. Honza taky, jo, všichni, tam bylo 30 lidí a všichni hráli na kytaru, jo. 4 akordy. 4 akordy. Babiho Daňka, rozumíš, toulání a tak. Protest songy. No a my jsme se pokoušeli kopčit, nebo já, jo, nějaký ty Marcia, Honza zase třeba měl svý vzory a dopadlo to tak, že jsme si posílali při matice prostě na pijáku. Já refrén, on napsal, nebo já sloka, on napsal refrén, takhle to tam lítalo. Slovo takhle piják. To začalo. Jsem v tomhle kontextu neslyšel už dlouho. No. Víte, piják vůbec. Piják, víte, co byl piják? No, tak. No. Takže takhle jsme vlastně začínali. No, jako pamatujete si na ten, o čem byl ten první text? Společný ne, to ne. Pijákový. To ne, to byly strašné šity odvozený, nechci vůbec... Ale já myslím, že ano, my jsme že ho psali... On se byl lepší v tom. Ne, jako v tom sadí. Ty poezii. Nechci skákat do řeči, ale my jsme samozřejmě... jako, já myslím, že kromě geniálních lidí, jo, většina nás ostatních prostě kopíruje to, co se mu líbí, jo. Já jsem byl lepší jenom v tom, že já jsem to přiznával. Že to Petr přines text a já jsem pak mi počil za půl roku knížku Ludvíka Aškenáziho, jak se to jmenovalo. Černá bedínka. Černá bedínka. To bylo nádherný. Vypadlo. A najednou já tam čtu věci, které on mi před půl rokem dával jako svoje, rozumíš? Nebo nějaký inspirace se tomu říká. A nebo od Floydu takový, jo. Od Floydu. Oblíbený a... Ano, jsou takový texty, mi to přišlo jako dobrý, a pak jsem zjistil, že to jsou Floydi, ale... Takže dobrý to bylo. No, ale oba jsme něco jako kopírovali, ale vím, že první třeba, co jsme napsali potom jako větší, kromě těch textů, byla divadelní hra, která se hrála a to byla taková nápodoba jako Voskovce Vericha, jako, akorát, že, jako, že to byla satira na tu dobu, ale pak jsme viděli, jak to vypadá, když se to udělá opravdu dobře. Jako jsme začali chodit na divadlo Sklep a na tu pražskou pětku a to byly takové naše formativní věci. A v těch písničkách jsme udělali takovou potom zatáčku k Vodňanskému, k Skoumalovi a to byly takové věci, které nám přehodily někam vizitku, ale hlavně jsme si tím uvědomili, že jako, aby jsme něco mohli vůbec jako dělat profesionálně, tak to musí být trošku naše a nejenom odvozený. No já, že jsem se někdy dočetl taky, že jste se hodně zkamarádili v Vaku Družba do Sovětského svazu. To bylo něco, co... To jste tvořili co? Hele, to vlastně to byl zásadní takový zážitek. Já to pak přehodil na Petra, jo. To vymysleli samozřejmě jako ruštinářky v rámci výuky ruštiny, že pojedeme do... vlakem Družby, což, ale stálo to málo peněz, tak by to zajímalo, tak jsme všichni jeli, ale jeli jsme přes ty pobaltské republiky, jo, že jsme jeli Vilnius, Riga, Tallinn, Leningrad, Petrburg, Kyjev, takže jsme projeli dnešních 5 států. Pardon, nechápavě přikivuje pan princ. Narozený roce 1994 v Americe. Já jsem do té doby myslel, že ten Sovětský svaz je nějaký jednolitý, jo? Nebo takhle blbej jsem byl v těch 16, 17, když jsme jeli. A najednou jsme viděli, že vlastně třeba v těch pobaltských republikách tam ty okupanty nesnášejí ještě mnohem víc, jako jo. Takže my jsme s těma ruštinářkama vylezli z vlaku ve Vilniusu. A tam byl staříčký průvodce a říkal, v jakém jazyce budete chtít provádět. Se zeptal. Asi německy nebo anglicky. A oni říkali, pa rusky. A on řekl, no to ne. Rusky ne. Rusky ne, polsky, francouzsky, anglicky, asi 8 řečí, který uměl, ale rusky ne. Což předpokládám byl jediný jazyk, kterým jste jakž tak zvládli vy. Jasně. A potom, ale strašně za dosti učiněním jsme mu fandili, ať se trvá na sebe. A teď vlastně ten vlak Družby jednak utužil takový nový vztahy ve třídě, protože my jsme ve třetím ročníku k nám přistoupili do takových důležitých spolužáci. Marta Smolíková třeba, to byla naše spolužačka. Ne. Marta Smolíková. Ne, Semilová. Jo, já bych... Ne, ty jsi starší. Jo, já si už vybuju. Ne, Marta no, ona je v tom Sorošově soudu, byla před Žantákem, vedla knihovnu Václava Havla. No a to byl třeba člověk, že za těch dlouhých hodin, co jsme jeli tím vlakem, to jsou veliký vzdálenosti. To jo, celkem. Tak jsme probrali jako spoustu věcí a hrozně nás to jako zblížilo a ale hlavně paradoxní bylo, že teda vlastně ten cíl, co byl, prostě jako přilnout k tomu Sovětskému svazu, prostě se absolutně nenaplnil. Protože jsme viděli, že to je fiktivní země držená dohromady zbraněma, že jo. Vy jste nepřilnuli. Nepřilnul. Ale přilnul jste k sobě, ale byl jsem potom několikrát teda v Tallinnu a to město jsem si zamiloval. A tam oni teda zbořili všechny ty budovy, které tam za sovětského éry vybudovali, tak to postupně oni zlikvidovali. Chápu. Krásný město. A jak to, že vy jste se tam tak zkamarádili? No, protože jsme někde kouřili na chodbičce. Takový ty cigára, co kouří ten vlk v tom, počkej zajíci. Musíš to zalomit, aby ti ten horkej nešel do krku, že jo? Jako ten, ty uhlíky z toho tabáku. To je formativní věk, je ti 16-17, to jsou takový, kdy telefonuješ 8 hodin třeba, že? Nebo prostě kecáš, vůbec nemůžeš. Jasně. No ale vám to vydrželo, na rozdíl od dvou spolužáků. Ne, teď kecáme. Ne, to jsem nemůžu. My furt kecáme. Já myslím o to přátelství, že vám vydržela to. No, to jo. Takže vás to drží stále dohromady. No a nebyly to jednoduché začátky, pokud vím, vaše filmový. Ale já nevím, tam bylo důležité to, že prostě Honza si šel za tou vizí, prostě stát se famákem, nebo studovat na FAMu, on začínal taky na katedře scenaristiky a já jsem si to tak nevěřil a šel jsem na pedagogickou fakultu. A měl jsem být učitel češtiny a kreslení. Umíš kreslit? Trošku, ale trošičku, jenom trošičku. A tam jsem teda, to byla tak bolševická škola, tak zoufala v těch pozdních 80. letech, kdy všude jinde už trošku, to tak tam prostě, no něco příšerného. Třeba psychologii dítěte tam učil plukovník ve výslužbě. Tak, to nevymyslíš, jako. Vysloužil plukovník, já nevím, jestli motostřelec, jo. A takže to jenom tak ilustruju. A takže já jsem potom se nechal vyhecovat s jedním kámošem, který chtěl na herectví. No. A Honza nás zezadu strašně jako hecoval, ať do toho jdu, ať seberu odvahu a jdu k přijímačkám na FAMu. Za ním vlastně. Za ním, ať ho následuju. Jo, ne, tak je to dobrý. A to bylo dobrý, protože kluci, co už tam byli, prostě mi řekli, hele, nepiš tyhle ty ptákoviny, napiš něco, co by je mohlo zajímat. To by, jo? A vlastně mě tak trošku navedli. A vlastně první prozaický pokusy jsem odevzdával k těm přijímačkám. No a pak už to šlo vlastně samo. Počkej, ty si pokud vím, ty si první filmy točil za peníze rodičů, nebo jak to říct? Tam nebylo... Já jsem měl, moje štěstí... FAMU uvádí. Ne, nebylo. Tam byla Anečka Hřebejková uvádí, byla moje maminka. No, hele, já jsem studoval scenaristiku a to štěstí spočívalo v tom, že my jsme byli v ročníku s Petrem Zelenkou. A Petr Zelenka měl, a doteďka tak píše, měl takový ohromně úsporný způsob psaní. A ty jeho scénáře, který on napsal, tak trošku mimo školu, nebo tak sice třeba jako inspirovaný tím, že jsme měli nějaké cvičení udělat, ale byly hrozně jednoduchý na natočení, na realizaci. Takže my jsme prostě za máminy prachy v podstatě na benzín do auta, za nějaký materiál, který ani už se nepamatuju, kde jsme ho vzali, tak jsme natočili prostě 2 takový krátkometrážní filmy, s kterými jsme vlastně na festivale FAMU, který se tehdy jmenoval nějak Swatch nebo něco, studentská umělecká činnost. My jsme s nimi uspěli, že jsme 2krát ten festival vyhráli, respektive jsme byli jednou první, podruhý druhý a první místo nebylo. A to bylo v roce 90 a 91. Takže já jsem vlastně končil na té škole, ale byl jsem považovaný v těch kruzích, jako před těma lidma, co začali vlastně dělat v České televizi nebo na Barandově, tak oni mě znali vlastně z toho festivalu FAMU jako režiséra. Takže ten náš začátek svým způsobem, když já jsem později na té FAMU chvilku učil a viděl jsem ty studenty, tak já bych řekl, že ve srovnání s náma, tak my jsme to měli lehčí, protože ty lidi, co po roce 90 přišli do televize, jako Koliha nebo Kopecký, a nebo přišli na Barandov jako Marhol, no tak chtěli dělat s novejma lidma. Chtěli dělat vlastně jakoby s náma nebo s tou generací Honzy Svěráka, Renče a Ondry Trojana, samozřejmě Zdenka Tice. Takže já bych řekl, že vlastně ty naše první filmy, ne, že bych si to po těch letech maloval, ale že to bylo jednodušší, než to má někdo dneska. Kolik to tak řeknu příklad. Jo. No. Prostě to jsem si nedávno na to vzpomněl, když Igor Chalm, další z téhle party, ten byl s Petrem v ročníku, chystal povídkový film pro televizi, nebo povídky pro televizi, tak obsadil některý známý herce, jako Josefa Abrahama, který tam hrál skvěle, ale Kopecký na to reagoval, když on říkal, bude tam hrát Abraham a bude tam... A on říkal, ty mě sedeš, protože ty neznáš jiný herce, nebo... No tyhle známý? Proč ty známý herce? Já jsem byl za vodou, já jsem obsadil Jirku Štrebla, kterého nikdo neznal, a Evu Turnovou, kterou nikdo neznal, a Martinu, další naši spolužačku s Bořilovou, která si pak vzala Miloše Formana, takže říkám, že to z nás dotáhla nejdál, ale to jako... A to dotáhla tím, že píše ty knížky, že ale... A takže tam byl Česmír spokojený, ale představa, že producent debitujícímu režisérovi říká, neobsazuj tam ty známý herce. Dej tam někoho novýho, necpi. To je vlastně nevídaná jako situace. Dneska tam přijde s někým, kdo je... Míň známý? Ne, kdo je známý a ti tam řeknou, tohle není, to nemůže tam hrát John Bock. Já říkám, proč? To je neherec. Já jsem říkal, by hráli neherci hlavní role ve filmech. Jo. A tohle je vedlejší role v televizním tom. Takže si myslím, že vlastně v tomhle jsme to měli ulehčení. No ale vám se to brzo vymklo z rukou, že? Když si vezmu váš první film, nebo jakože první film Šakají léta, tam hned jste Josefa Abrahama obsadili? No. Ale a spoustu dalších. Mimochodem... My za náš první film trošku považujeme film Ondry Trojana Pijeme píseň do hola, protože jsme ho napsali a byl to takový náš jako úplně... spontánní debit, i když byl absolutně neúspěšný, tak má takovou živost stále a tam teda nikdo známý nehrál. Dneska se to tak vypadá, ale tý Geislerový bylo 13 a nic předtím nehrála, že jo? Jo, takhle. Oni, jak to bylo neúspěšný, tak po letech to uvedli znova do kin, jakože to je film s Áňou Geislerovou. Ona tam hraje prostě a ani to... 3 minuty nebo 4. No nehraje tam 3 minuty, hraje tam furt, ale jednu z mnoha, že jo, ale... Promluví a... 2 věty. A pak si dala závazek, že už nikdy nebude hrát vedlejší role. Jo. No a tak Šakalita to byl první úspěch. No a pak přišly Pelíšky. No oni nepřišli takzvaně pak, že jo. My jsme natočili tenhle film a měli jsme pocit, že jsme udělali úspěšnou věc a že teď to půjde. No a Pelíšky byly za 6 let po Šakalých letech a mezi tím se... Pák, to bylo dlouhý. No pák. Opravdu mezi tím prostě se mi narodili děti a měl jsem se nějak živit a tohleto. A byl to docela nervák teda, jo. A na ty Pelíšky se, vím, že se čekalo od první verze opravdu 5 let, než to začalo vznikat. No. Ale bylo to dobře, protože my jsme tu první verzi napsali, že to bylo jaký Šakalí léta 2, jako, že to... Mělo být taky nějaký hudební. No, jako hlavní postavy byly ty mladí. A já jsem tehdy, když jsme to dávali ke grantu, tak my jsme šli za Jiřím Křižanem, který nás učil a kterého jsme znali, a šli jsme za Jiřím Menzlem, aby nám napsali nějaké doporučení ke grantu. A Menzl napsal takový dopis, napsal, že to jednou bude dobrý, že zatím to ještě dobrý není, ale že jednou by to mohlo být dobrý. No já jsem byl normálně nasraný, já jsem to tam vůbec nedal k tomu grantu. A potom, když jsme taky ten grant nedostali, tak jsem za tím panem Menzlem šel a říkám, řekněte mi, v čem je ten problém? A on říkal, no ty starý jsou lepší postavy než ty mladý. A já jsem to přisuzoval nějaký jeho generační, že už on... No, samozřejmě mladí lidi zajímali. Ale a já jsem si to přečet a vlastně jsme řekli, no jasně, a seškrtali jsme to, vlastně jsme to otočili a ty mladí zůstali jako pozorovatele těch pošetilejch rodičů, jo. A tím se to zlevnilo asi o 80%. Jo, takhle. A začalo to být takový celý přehlednější, vtipnější, takže tam ten odklad pomoh, protože u těch Šakalých let my jsme sice, ten film byl úspěšný v tom smyslu, že ty písničky se staly velice populární, no, že jo, tady v tom sále. Tady se to hrálo moc. Tady se to hrálo velmi často a taky ten film přišlo na něj, dneska to zní jak pohádka, 500 000 lidí do kina, ale ten film byl drahej a vzhledem k tomu žánru se nikam neprodal do zahraničí, protože jako tady nejsi zvědavý, že, na bulharský western, že, nebo... Ne. Takže nejsi zvědavý na muzikál, protože kdo je zvědavý na muzikál, tak je zvědavý na britský nebo americký muzikál. No a ta poezie těch Ivanových textů, máme rádi Lucky Strikem, máme rádi Pommes Frites, to vlastně, ani, víš, ta směšnost toho, jak oni tam zpívají, třeba tu angličtinu nebo některé ty hříčky, to nešlo vůbec přeložit, takže ten film sečteno a potrženo byl prodělek. A my jsme dostali takovou nálepku, jako že jsme komerčáci, co ale navíc nevydělali. A to je nejlepší nálepka je, že jsi prostě umělec. To jo. Jo, když vyděláš a to my jsme neměli, ale upřímně řečeno to zdržení těch Pelíšků bylo jednoznačně ku prospěchu toho filmu. No, já když jsem se díval na ČSFD, tak je to 10. nejoblíbenější film ze všech těch jako statisíců, co jich tam je. Ovšem první český. Těch 9 předchozích jsou všechno zahraniční. To je celkem slušný úspěch. Hele, my jsme rádi, ale víš tyhle ty žebříčky, já vám řeknu jakou... Ježiš, já musím udělat radost. Nezavděčíš se. Já se na to chodím koukat každý týden. To mi spíš řekni, kolik máš falešných profilů a klikáš 100% nejlepší. Jenom moje žena má takový falešný profil. Ale a všem ne, ostatní dává minus. Ne, ale víš, s těma žebříčkama mě se líbilo, já nevím, jak mi to přesně říkala, ale to opravdu z první ruky. Někdy z té první půlky 90. let někdo z kanceláře prezidenta republiky šel za tím Václavem Havlem a říkal: Vašku, člověče, překonal si v počtu čestných doktorátů Vincence Čercla. A seš druhý. A Havel říkal: no to je dobrý. A kdo je první? Bohužel Nikolaj Čaučescu. Ten měl nejvíc čestných doktorátů, protože jediný z toho, tenhle diktátor rumunský z toho socialistického bloku vlastně odmítl se podílet na té okupaci Československa v roce 68. To byla první sprška čestných doktorátů. A druhá byla, že se nepřipojil bojkotu olympijských her v Los Angeles. Ano. A to byla druhá sprška těch. Takže je to krásný, že se člověk odstne v nějakém žebříčku vysoko, ale vždycky se před ním může vyskytnout ještě nějaký... Je pravda, že jsou tam blbý filmy, jako Kmotr, z věznice Shawshanka a tak dále, takový ty slabší filmy tam jsou. No ale mimochodem, kolem Pelíšku je strašná spousta mýtů a legend. Co jste slyšeli za nejpodivnější, nejvylhanější historku kolem Pelíšku? Už těch je spousta, jenom právě na ČSFD je to několik stránek zajímavostí. Je tam mnohem méně improvizovaných scén, než občas někdo z těch herců řekne. Jo, to je pravda, pochopil jsem, že se tam improvizovalo skoro všechno. Ne, právě že ne. Říkají herci. No, a to není pravda, tam se ty... Ale víš co, aby to nevypadlo, že jsme zase nějaký jako... se tím příliš zabýváme. Jako oni o tom žádný mýty moc jako nepanujou. Občas někdo řekne, že to napadlo jeho, ale není to většinou pravda. Tam jediný, kdo tam opravdu přines takový opravdu s vlastní věci, byla Stela Zázvorková. Třeba? Skláři nebudou mít co žrát. To je... A to řekla při ostrý klapce, jo. Při ostrým mětí. To jsme měli fakt co dělat. Byl ta sociálně cítící máma těch bratrů. A skláři nebudou mít co žrát. A pak tam samozřejmě... A myslím, řekla úžasnou větu. Těžítko, to jsem si vždycky přála. To jsem si vždycky přála. Dostat. Ale to jsme jí taky řekli. Jo, to jste jí taky těsně přála. Ale ne, já to už si nepamatuju, ale... To proletáři všech zemí? Ne, to bylo napsané. Ale ten Bolek občas tam měl nějaký... Mámo, neser. To bylo... Nebo něco, ale to byly takové drobnosti, nebo stříleli za války do vzduchu, což je for, který nikdy nikdo tam neslyší, kde udělali soudruzi Sendéry chybu, jak se publikum směje a on ještě tam říká, což je starý for z pionýrského tábora nějakého, jo. Kde stříleli za války do vzduchu, to je soudruzi Sendér. To on tam říká. To já vím, já si pamatuju naprosto. Aha, tak jsi to viděl bez publika, protože ono se vždycky směje tý Kodetově replice. Ale jinak vlastně ten největší mýtus je, ten film byl skoro přesně tak napsaný, jak byl natočený. My jsme mnohem víc improvizovali třeba v jiných projektech, anebo třeba seriál Až po uši, který jsme nedělali s Petrem, tak tam jsme s Áňou Geislerovou a Jirkou Havelkou, tam vlastně z jejich dialogů nebylo napsané skoro nic. Jo. To byla jedna táhlá improvizace na téma, ale v těch Pelíšcích se neimprovizovalo. Scénář musel improvizovat, to je strašný. Hele, co vy takhle děláte na Vánoce, když v televizi běžejí Pelíšky? No tak nedíváme se na ně, jako... S prskavkou. No třeba u nás, jo, to je místo Pyšný princezny. U nás se 40 let dívalo na Pyšnou, teď se dívá na Pelíšky. No, je to tak. A ty to vypneš a řekneš děti ne, prostě no, budeme... Tak já mám děti 30letý a jako tohle, tak ty už ne teda. Dobře, ten film je starší, ale... No tak ale dneska už to je vánoční klasika. No je. Rychle rozbal ty dárky, dojez, ať se můžeme dívat na Pelíšky. Tak Co můžeš na to říct? No, člověk jako má radost a zároveň je trochu na rozpacích, nebo já nevím. Jako to si nevymyslíš dopředu. No já vím, že já... Stanu se vánoční klasikou. Ne, to jsem vás nepodezíral z toho. I když teda znám spoustu tvůrců, co strašně chtějí udělat Lásku nebeskou, nebo aspoň ty Pelíšky. Je pravda, že my pak chodíme do kina. To je jeden z, jako všichni by chtěli romantickou komedii, že? Napsat a tohle. A já, jak učím ty scenáristy, tak vím, že to je prostě jeden z nejtěžších žánrů vůbec, jako, aby to mělo prostě ten esprit a, to, no to je a tohle. A všichni se jako kopčejí a prostě tohle a nejde to a foto nějak nejde a tohle. Je to těžký žánr. Ano. A ty nejlepší romantické komedie, já nevím, Byt od Billyho Wildera nebo Prázdniny v Římě, že jo, a tohleto, no tak k tomu jenom zhlížím, no. No tak mistrovství těch jako ostatní zlížejí k vám, k Pelíškům právě. Já vám ještě ty hlášky nalezou na nervy, to jsem, že to se vžilo, že? Řada z toho, co jste tady citovali, i spousta dalších. Tak my nemáme moc rádi slovo hlášky. Pardon. Nepadlo tady jméno Petra Šabacha, to je třeba říct, jo? Jasně. Protože Petr Šabach, který si udělali 4 filmy, respektive 5, když budeme počítat i Občanský průkaz, který točil Ondra Trojana, podle Petrova scénáře. Tak ten Petr Šabach má samozřejmě ohromný podíl na tom, že ty jeho voditý knížky vypadají, že to je jakoby nic, jo, to Hovnohoří nebo Babičky, nebo tyhle ty věci, s kterými my jsme měli to štěstí pracovat ještě v tom rukopise, nebo on měl ještě výbornou dikci, když to vyprávěl, takže oni ty knížky jsou napsaný, jako když on to placíroval. A on to měl ohromně vycizelovaný. On to prostě vyprávěl, když to řeknu po hospodách, tak to není, že parta debil nějakých přiblblých opilců si někde, on byl intelektuál a sedával s intelektuálem a hospodský tlachání úplně nenáviděl, ale měl rád takový ty nadsazený historky, které se vybrušují až do úplné dokonalosti. A něco z tohohle toho přenes do těch knížek. Takže my jsme se na této vlně, samozřejmě, že jsme se tak proslavili jako společně, ale vlastně bez toho Petra Šabacha by to vůbec nebylo možné. A ještě tam byla důležitá jedna věc, že to nebylo jenom v tom psaném slově, který on zaznamenal těch knížek. My jsme byli kámoši opravdu. To znamená, já všechno to, co on později napsal, jsem slyšel od něj vyprávěný. Jak říkám, zaplacírovaný. Dokonce tak, jako on obdivoval třeba divadlo Járy Cimrmana, tak prostě říkal, že ten Zdeněk Svěrák si prostě zkouší celoživotně, jak lidi reagují na ty jeho gegy, že jo? Prostě, že to je obrovská škola. No a ten Petr uměl tohleto jakoby taky v tom vyprávění prostě chytat, na co ty lidi dobře reagují, co je ten dobře umístěný fórek a to. No a to potom z toho já jsem mohl destilovat. On byl obrovský velkorysej v tom, jako vem si z toho, co chceš, vyzoběj hrozinky a napiš tomu třeba nějaký jiný děj, jako jo. On byl v tomhle strašně velkorysej, no. Mimochodem, postava, kterou tam hraje Jiří Kodet, to je podle tvého dědečka, Jindřicha. Ano, ano. A co by na to řekl na Pelíšky, kdyby je viděl? Tyjo, to jsem... Já nevím, no. On to byl hodně takový jako přísný člověk, no. Nebo takový vstekloun, jako a tohle, ale zároveň já jsem k němu vždycky zhlížel, a protože on měl prostě nějakou morální identitu, že byl to prostě... Pro mě to byl hrdina, který prostě ustál neuvěřitelné věci, 6 let zavřený v koncentráku nebo v lágru za odboj. Byla to ikona, která měla prostě svý chyby a já jsem tam vždycky se snažil zachovat oba ty póly ty osobnosti, že? Jo, takže já nevím, jestli by mě přerazil prostě hůl, tak jako tam ten Koďor švihne toho Sašu. A pak by mi třeba řekl dobrý. Jo, takhle, až by se sbíral ze země. Tak by ti řekl dobrý. No, ale protože... to jsou taky, jak si jenom řeknu, mně se hrozně líbilo, Petr říkal, že my jsme to zahradnictví udělali trošku, ne proto, aby jsme se ještě jednou přiživili na Pelíškách, ale protože my jsme vynechali Petrovu mámu, protože tam je jenom jedna dcera, jmenuje se Jindřiška, což je Petrovo teta Jindra. Ale ta maminka v tu dobu už měla Péťu a jeho bráchu Dana. A nehodila se nám tam takováhle figura věkově, tak jsme ji prostě vynechali. A té Daně jsme pak věnovali ty Pelíšky, teda to zahradnictví, protože Petr mě upozornil na to, že ta máma už některé věci z těch Pelíšků, které se buď to nestaly, že jsme si je vymysleli, anebo to byly šabachovský jako fikce. Historky. Tak ona to převzala už a vypráví to jako, že to byl její život. Jako to, co jste si vymysleli. Ale ještě k tomu, co by řekl děda. Hele, my jsme ve filmu Kráska v nesnázích napsali tu postavu, kterou fenomenálně, podle mě fenomenálně zahrál Jiří Šmicer. A to je dost negativní postava. Ano. A ta byla napsaná podle jednoho Petrovýho příbuzného. A on to napsal dost jako přesně, jako ty jeho hnusárny, prostě se vším všudy. No a teď jsme přišli na premiéru a on tam byl, prostě ta rodina tam byla. No a Petr pak schovaný někde a tohle. A ta manželka toho dotyčního, naštvaná prostě hrozně. A Petr se vyhybal tomu, že někde tam se prostě snažil prosmeknout a nakonec do něj přímo vrazil do toho dotyčního předobraza na záchodě. A víš, co mu řekl? Člověče, ten Šmicr, to je klasa. To je klasa. Výborný. On byl šťastný, že byl zvěčněný. On to vůbec nebral úkorně. On si říkal, no tak super. On tam sice je za naprostýho idiota, ale zahranýho s takovou přesvědčivostí. Že se sám sebe líbil. Že ho to vlastně, no tak on souhlasil s těma věcma. S těma demagogiemi a tam příšernýma, co tam postavili. Takže on měl pocit, že... má recht. Jo, to je správně to. Šmicr má recht. Ten Šmicr, to je klasa, takže... Já myslím, že toho dědu by to třeba potěšilo tvýho, ale těžko říct. Já jsem, já jsem teď dotočil takovou věc, kterou napsala dcera slovenského premiéra Zurindy, Zuzka, která je výborná scenaristka, napsala takový Odcházení. Dělali jsme ho pro HBO pro Slovensko. A já jsem přemýšlel, co na tom toho, protože to je taková tragikomická figura, jo, ten slovenský premiér. V tom seriále. A já jsem si říkal, tam ho naštve jediná věc. On je maratonec. On uběh, že jo, třeba newyorský maraton, byl u Larryho Kinga, tvýho kolegy s křadama. Ale tam nebyl jako, že slovenský premiér. Tam byl jako jediný premiér, který ve funkci zaběh newyorský maraton. A tady v tom seriále on ten běh je v něm strašně směšný. Tak já si myslím, že tohle ho naštve. Ale ty politické věci, ty bude úplně v pohodě, jako si myslím. Hele, ještě jedna otázka. Už chystáte spolu další film. Ještě máš nějaký příbuzný? O který bys mohl psát? No, už je to trošku vytěžený. Nenašel bys ještě nějaký, nebo o kom bude další film? Ale tak ono to vždycky není jenom o příbuzný. Ono jde spíš o to, že se tam třeba... Já to musím mít nějak propojený něčím osobním. A to jako nemusí být vždycky příbuzný, jo. Může to být třeba osud nějaký osoby, která třeba žila v tom podobném prostředí nebo v nějaký té době, nebo nějakým způsobem se mě to dotkne. A pak můžu fabulovat, jo. No, a už si něco. Ale třeba musíme si pomáhat, tam nejsou žádný mý příbuzný, že jo. No ne, no tak snažím se, odrážím to, jak to jde, že... No ne, už teda máte připravený další film? S příbuzným, no, bez příbuzných? Máme nějaký scénáře, mám napsaný, rozepsaný v různých fázích. Uvidíme, jak se to okotí. Ono se to hrozně mění, taky ten druh zájmu o to, co ty píšeš. Jasně. Jo? Prostě mění se, že jo, teďka ten internet a tohleto, distribuce do kin prostě se strašně proměnila, na co se dnes chodí do kina. Jo? A vedle toho jsou ty televizní najednou série, právě, že jo, ty prostě různý série, to je zase úplně jiný tvar. Takže... Dobře, tak u toho nového filmu Dvojice Jarchovský Hřebejk je to kde? Ty jsi to dopsal a Honza už dělá casting? Ne. Máme tady herečku, víš, tak se to snažíme nějak propojit. Ježíš, to je trapný. To no právě. No, takže už mě neobsadí, jak jsi to řekl, nic. Možná na jaře budeme točit spolu. Ano! Takže neherce si vem. Dva neherce. A neherce. Přesně. Hele, ne, my jsme... Já to řeknu přesto, že to je úplně na vodě, jo. My prostě máme dva projekty, nebo jeden projekt podle dvou knížek Radka Kedroně, investigativní novinář, který napsal jednu knížku o vyšetřování té kauzy Davida Ratha, druhou knížku o tom panu doktorovi Dbalým, řediteli Zamolky. To jsou výborné knížky, kde je spousta takových opravdu groteskních situací. U toho pana Dbalýho, on si obsedantně všecko psal a ten jeho pád do té korupce a v podstatě narkomanství, jako on si to všechno zapisoval do všech podrobností, jo. Tak to jsi neměl moc práce. A ty knížky jsou tak pro nás, já jsem se teda u toho hrozně smál, jo. Ale problém je, že jsou to knížky o živých lidech, který samozřejmě v případě toho Ráta to popírají třeba, jo, to, za co šli do lochu. A takže my nevíme, co s tím bude, ale nicméně s těma knížkama pracujeme, rádi bychom to udělali. Když ses na to ptal, tak abychom neříkali nějaký... Vlastně říkáme něco, co třeba nebude, ale aby jsme ti odpověděli prostě přímo. Takže tímhle se společně zabýváme. Ano. Věříme tomu, že to prostě nějak, jako když jsem nadělal Redla, tak taky tam byla postava Aloise Lorence a furt bychom rovnou se ptali, a může se jmenovat Lorenz? A oni říkali, ne, to je na Slovensku, to je... No a pak jsme to předabovávali ve finále, prostě se musel přejmenovat na Ference, protože ten pan Lorenz by nás soudil samozřejmě. No nemáte to jednoduchý. Takže na to se to můžeme těšit, ať už to bude nebo nebude. Zatím se na to těšíme my. My s vámi. Já vám děkuju. Jan Hřebejk a Petr Jarchovský. Děkujeme. Začínající hosty byla Tereza Maxová, Lilian Lobkovič, Jitka Šnajdrová, Jan Hřebejk a Petr Jarchovský.